bro. Byly blesky nebo co, vole? Tady ještě neviděl blesky. Skončili jsme ve stávnou dobu na výletě, vole. No teda, my jsme chcípli, vole. Ty krávo, vole. Co je, vole? Co je, vole? To je hrubý, ne? To je masakr, vole. Lesky, vole. Lesky. Je pomalu, vole. Ne, vole. Ty krávo, pomalu, vole. Ty půjď rychlej si vtěrače, ne? Nejde už. No, ne. Jo, ne. Ty krávo. To je nesmysl, ne? Jo, jo. Zastavil, vole. A my pojedem. Krávo. Hele, oni staví všichni, proč? Protože je to nebaví jezdit v takových značkách. Ne. Ty vole. Tak to je masakr, vole. Co to je? Hele, všichni staví, ty vole. Stavě tak jako. Je každýho vyjádru, že by to jedeme. Ne, nepomalu jezdí. Za náma jedou taky, vole, přece. Ještě, vole, nebyli, vole, na polárních ostrovech. Jen si zastavu dobře, pod mostem. To je jako masakr, pak. To je, ty vole. Tsunami se blíží, vole. Padá jenom voda, ty vole, to někdo vydal vodu, ty vole. Je fakt jako voda. Koně venku, vole. Jako dobrý nesmysl, vole. Už je to lepší, ne? To je za nesmysl, ty vole. To černo. To je... Jako teď bych nechtěl letět letadlem. A přistávat. A přistávat. Já jsem přistával takový vysleška v Nikole. Ne. Jo. Ty. Aha. Tohle to je důvod bouraček. Ochu. Voda. No. No tohle to... Na tady to najet... Jsem měl jednou s Kimrou. Asi ve 120 jsme na to najeli, ty vole, a horší než na ledu. No, horší než na ledu, plaveš. Ty
mám si auto vyšak. No to, ale těžce. No bude lepší než výšky, vole. No to bude. Prší, no, trošku.